Opravdové zločiny. Dobrý den. Ahoj, zločinu žrouti. Já jsem vám jenom chtěla říct, že jsem se na dnešní den obzvláště pečlivě připravila a mám pro vás taký mordy, že vy, co jste dneska třeba ještě nebyli na záchodě, měli byste si dojít. Je to tady, jo? Bude to dobrý, je to tady. Ale se těšíme. Ale ještě než začneme, dovolte nám vám připomenout, my jsme to totiž zjistili dnes, že vyrážíme v září zase na besedy a zbývají poslední lístky na Plzeň, Hradec a Žďár nad Sázavou. Takže tyto tři místa, ještě pár lístků tam je. A já jsem vlastně trošku smutná, protože Žďár nad Sázavou je jako homeland. Tak to je jako halo, co se to tady děje? Co se to tady, děje s tím Žďárem? Takhle, my jsme to moc jako nepromovali, takže teď vám to připomínáme, protože nám došlo, že vlastně přijdeme. No, ono je totiž trošku psycho, že jsme to plánovali asi 3-4 měsíce zpátky, nebo 3, a říkali jsme si, ty brďo, tak to teďka budeme muset zase čekat a těšili jsme se na to a najednou si píšeme, ty brďo, ale ono se to fakt už blíží a je to tady. Je to tu. Je to tu, čas utíká jako zblázněný. Já nezastavím ho ani vy. Jako čekala se tahle reakce, nebo já nevím, jsem měla na to zareagovat. No, ale teď prosím vás, pojďme si v tom udělat pořádek. Já bych jako chtěla, aby se rozhodla, protože já mám dva kratší příběhy. Ten... Já jako... chci ten jeden. Ano, a ten já dám jako druhý, jo. Ale mám prosím vás pro vás jako ještě tři takový jako updaty. Mm-hmm. Nebo dva, já to rozdělím asi na, i na příští díl, abyste se měla co těšit, ale... je tady informace, kterou by jako někteří mohli říct, že to je jako vlastně jako drbárna. Ale tak já to dám v půlce, ať prostě vy víte. Okay. Ale není to prosím vás nic, co by vás odvádělo jako od zločinu, týká se to toho, ale prostě musíte to tady zaznít. A vlastně budu muset odvolat něco, co jsem řekla. Teď víš co? Odvolávám. Odvolávám, co jsem odvolala. Takže, teď pro vás mám příběh, který aktuálně rezonuje... hlavně teda sociálníma sítěma, než jako webem. A týká se Rachel Morin. Slyšela jsi toto jméno? Mm-mm. V pořádku. Rachel Morin byla 37-letá matka 5 dětí. A ona ty děti teda měla v průběhu let s různýma tatínkama. Ale maminka byla jako skvělá. Všichni jako mm-hmm. popisovali, že byla opravdu zodpovědná, o ty děti se starala. A aktuálně teda měla stálýho partnera. A tím, že jako měla těch dětí hodně a bylo jim prostě od 8 do 18 let, tak jednak si teda umíte spočítat, že začala brzo rodit děti, takže to byla velmi mladá maminka, ale musela se o ně nějak postarat. Takže hledala způsob, jak jako pracovat a uživit je. A tak si založila úklidovou firmu. Mm-hmm. Takže tím pádem měla jako flexibilní zaměstnání, mohla prostě fungovat a když bylo potřeba se o ty děti postarat, tak to vždycky šlo nějak vyřešit. Já jsem četla rozhovory s lidma, kterým třeba uklízela v domě a všichni popisovali opravdu jako fantastickou ženskou, která byla jako hodná, skvělá máma a velmi pracovitá. Hlavně teda obdivuju, že si tu firmu založila, že bych spíš čekala, že šla třeba pracovat jako uklízečka, ale že si ji založila, tak to je velice pracovitá paní. Já třeba bych hrozně chtěla mít uklízečku doma a já se tak bojím toho, že mi bude někdo hrabat ve věcech, že už jsem taky takhle blízko tomu založit si uklidovou firmu upřímně. Mě takhle přišla slečna jednou a já jsem ji předtím uklidila, než tam přišla, protože jsem se styděla. To já bych chtěla taky právě, až bych musela pozamykat kabelky a podobně, protože samozřejmě a lidé by řekli jako důvěřuj, jo, ale my o tom máme podcast, o tom, že důvěřovat se nevyplácí, takže to je jako těžký. No. Nicméně, žila teda s tím partnerem a s těma dětma v Marylandu a byl to právě on, kdo zalarmoval policii, že se jeho partnerce muselo něco stát. Že šla jako běhat, tak jako chodívala jako pravidelně a že se nevrátila domů. Mhm. A nahlásil, že je to příběh, prosím vás, ze srpna teď, jo? Jako letos, čerství. A měla teda oblíbenou trasu, kam chodívala běhat. Je zvláštní, že já jsem našla, v některých článcích se psalo, že šla jako na procházku a někde šla jako běhat. Mm-hmm. Tak či tak tam šla prostě. A pravidelně chodila nebo běhala na turistický stezce Ma and Pa v Bel Air. A on se jí vydal hledat, ten její partner, jmenuje se Richard Tobin. A u vstupu na tu turistickou stezku měla opravdu zaparkovaný auto. Takže bylo jasný, že tam musela přijet. On ji začal hledat, ale prostě ji nenašel. Takže zalarmoval policii, řekl to všecko jako její rodině. Ta
automaticky spustila jako pátrání i na Facebooku, jak sdílíme všichni takové ty identikity, že si někdo jako hledá, aby prostě se to co nejrychleji dostalo mezi lidi. Zvláštní je, že třeba on teda jako vystupoval samozřejmě jako její partner, milující partner, tak jako chodili spolu. No a protože lidi prostě šťourají ve všem a chtějí jako vědět, co se stalo, tak první samozřejmě, co jako lidi napadlo, bylo, aha, tak ty za to můžeš, mm-hmm. že jo? Protože vždycky jdete pro ně jako po tom partnerovi. No ale ti vyšťourali, že ona, prosím vás, než se ztratila, tak 4 dny předtím si dala na Facebooku, že je s tím chlapcem ve vztahu. Takže to byl jako velmi fresh vztah. Tak. No a teď ta policie jako po ní pátrá a jeli teda prohledávat tu stezku a hned druhý den po tom, co teda zmizela, tak bylo nalezeno tělo. Nenašla ho policie, ale našla ho nějaká slečna, která přes svého tátu teda zavolali policii a ten tatínek novinářům řekl, ta policie to nepotvrdila, že to tak bylo, ale oni jsou teď takový jako hodně skoupí na slovo, jo? Ale ten táta právě řekl, že když to tělo dcera našla, že bylo nahý a mělo rozbitou hlavu. To znamená, že ji někdo jako utlouk něčím do hlavy. A což samozřejmě je jako game changer, v tu chvíli už jako nepátrá, to je policie teda jediný, co tak potvrdila, že se opravdu jedná o tělo Rachel Morinový a že teda se jedná o násilnou smrt. No a v tu chvíli samozřejmě ta rodina prostě jako o pomoc, že kdyby někdo něco viděl. Víš, jako to je taková ta klasika, že vždycky někdo něco ví nebo viděl nebo ji potkal, takže prostě pátráme. Dejte jako vědět. No a ta policie samozřejmě zjišťuje, jaký má jako vztahy s tím partnerem, nějaký jako pozadí těch vztahů. A dokázali teda zjistit, že ona byla nadšenkyně do fitness a taky do solária, musím říct. Takže zpovídali i ten okruh těch lidí, jak chodí do toho fitka, že jo, do toho solárka. No a oni se všichni jako shodli na tom, že ona sice teda čtyři dny před tím zmizením oznámila, že teda je ve vztahu, ale že se jim sama pochlubila, že je hned na několika seznamkách. Což je voda na mlýn všech konspirátorů, že? Jasně. Takže se jako začalo řešit, co jako mohla dělat, co šla na tu stezku vůbec jako dělat a tak dál. Co je pozitivní, tak se našlo na tom těle DNA. Takže policie dává do databáze DNA a pátrá. Mezitím se ten příběh řeší na těch sítích, mm-hmm. kde teda někdo provalil, že Richard Tobin, ten partner její, nemá úplně ukázkový trestní rejstřík. Co chtěli všechno najít? Takže napadení, porušení soudních příkazů, držení drog, kladení odporu při zatýkání a tak. No takhle. No blbý je, že vám se ztratí holka, to je na tom to nejhorší, a vy vlastně se nespovídáte jenom před tou stranou zákona, to znamená před policií, případně pak před soudem a tak dále, ale vy se spovídáte i před tou společností, protože samozřejmě to ty lidi řeší a teď to má jako sílu, teď ona měla 5 dětí, takže je to samozřejmě jako tragický příběh, kde jako po ní zůstanou ty děti a pak jako domýšlí, že jo, že se třeba rozdělí, že si je ty tatínci rozeberou, takže už nebudou vyrůstat spolu, mm-hmm. teď tomu nejmladšímu bylo 8, jo, je tam spousta jako věcí, bude to mít velký dopad na tu rodinu. Lidi prostě jsou zlí, to víme všichni, takže začnou jako šikanovat toho partnera, že ty jsi to určitě udělal, protože někdo vynesl tuhle tu informaci, že nemá čistý trestní rejstřík. On se obhajoval tím, že už 15 měsíců seká dobrotu, že každý máme nějakou minulost, což v podstatě má jako pravdu. No a mezi tím ho v podstatě zachraňuje policie, která přichází s informací. Je na internetu i video z tiskové konference, kdy oni řekli, fajn, našli jsme DNA, a našli jsme v databázi shodu, že to mužský DNA, který bylo nalezený na místě činu, kde byla teda zavražděná ta Rachel, souhlasí s DNA, který policie našla letos v březnu v domě v Los Angeles, kam se vloupal neznámý muž a napadl tam nezletilou holku a ještě něco jako ukradl z toho baráku. Mm-hmm. No. A tady naštěstí zapůsobila technika, takže oni zveřejnili záběr ze vchodové kamery toho domu v Los Angeles, mm-hmm. jak z toho domu vychází ten chlapík.
Ale nevím, jestli to je jako štěstí, nebo si toho byl vědomý, ale je zabraný jenom ze zadu. Odchází bez trička. A on normálně, ale jako to video, když byste si ho pustili bez zvuku a nevěděli se, čeho se to týká, tak vypadá jako, když od tebe odchází milenec. Jako opravdu, on jde prostě bez, a on jako neutíká. Jako on jako otevře ty dveře, odchází, otočí se dovnitř. Já, když jsem to video viděla, když jsem se jako pustila se zvukem a jako řešila, co to znamená, tak já myslela, že natočili milence, který odchází od té Rachel. To vypadalo jako, že se s někým loučí ještě vevnitř. A normálně za sebou zavře a v klidu odejde. To je divný. To není jako, že víš? No a oni neví, kdo to je. Jako mají nějaké jako indicie, že to bude jako Hispánec, že mají nějakou výšku, nějakou váhu, dokážou odhadnout vzhledem k tomu prostě, jak je jako vysoký a tak. No ale reálně to bude náš útočník. Mm-hmm. Nemáme motiv samozřejmě, ale vzhledem k tomu, že napadlo tu dívku v tom domě, tak reálně ona ho mohla třeba potkat, on mohl jí třeba běhat, mohla být jako v blbý čas na blbým místě. Zatím nějaké jako informace aktuální, poslední z 11. srpna jsou takový, že teda našla policie i jako svědky, kteří venčili psy na té stezce a byly asi poslední, co ji viděli živou, takže jako vyslýchají ty lidi. A já přicházím s tímhle příběhem, i když je jako nedokončený, protože brzo dokončený bude. My vlastně toho pachatele jakoby máme, ale nemáme jméno. Ale říkám to, protože to dost z vás i jako psalo a na mě to fakt jako vyskakovalo na každém rohu, tak jsem si říkala, že bychom to jako měli mít, protože ne, zase se jako teď budeme děsit, jo, ale jdete jako prostě běhat a čau. To je strašný. Jako? No. Ale nebojte, já vím, že toto je krátký příběh, mám pro vás další a to je právě ta bomba. A musím se přiznat, že já... To je tam to, na co se těším. Ano. V tomhle příběhu se totiž jako spojilo vlastně všechno, co zrovna nás dvě jako baví. Jako za mě, kdyby ještě okolo prošla Kim Kardashian, tak já to mám v kompletu. Já vidím jenom tu první větu a úplně se těším. Já to tady mám napsaný psát. Mám tady napsáno výměna manželek. A musím se vám teda přiznat k jedné věci. Já jsem k tomu jako přistupovala jako v odlehčeně, jakože je to vlastně... Nechci říct zábavný, ale jako to, že se lidi jako nějak jako se to zvrhne v těch životech, se jako děje. Ale já, když jsem to zpracovala a říkám vám to dopředu a pak mi dejte vědět vy, ty mi řekneš, jestli to vnímáte podobně, mě z toho vlastně bylo jako strašně smutno na tom konci. Nechci tím teď jako znevažovat Rachel Morin, kterou někdo zabil, že byla pravděpodobně ve špatný čas na špatném místě. Ale tady je to vlastně jako jedna velká tragédie. Řeknete mi potom, dobře? Já začnu teda od začátku. 23. dubna 2008 odvysílala televize ABC další díl oblíbeného pořadu Wives Web, tedy Výměna manželek, známe. Jeden televizní kanál, nevím, jestli to je Nová Cinema, nebo někde to běží a běží ta americká. Ano, ano. A je teda pravda, že tam je to víc takový... Tam jako jedou megabomby. No, jakože... A moje učitelka z konzervatoře to dabuje. Nekecej! A my jsme ji tenkrát vždycky na konzervatoři hrozně záviděli, že viděla všechny tí... Jí z toho podobně chudnice už trošku hrabalo, protože ti Američani jsou naprosto šílení tam. To jako my jsme úplně jiná liga. Tam se dějou úplný šílenosti. A tam viděla úplně jedaný, všechno. Že když jsi Amish, tak půjdeš do rodiny člověka, který je obklopený moderní technikou. A víš, ne, to, tam, prostě se to tam stane. Ty lidi dostávají do úplných úzkých, aby si fakt zažili něco úplně diametrálně odlišného. A tohle je přesně ten případ. Mm-hmm. Jo? A já vám řeknu, já jsem si tady poznamenala, je to čtvrtá série Vibes Web, kdybyste si to chtěli dohledat. Jo? Já to nenašla, ale třeba někdo máte nějaký jako skills. Je to čtvrtá série a 14. epizoda. Mhm. Já jsem se našla jenom nějaký vystřižený videa a i přepisy, jakože co se odehrálo, takže jako budeme vpravený do děje, ale jenom říkám, kdybyste si to chtěli hledat. V tomhletom díle se vyměnila rodina Stockdaleových z Ohia a Tonkovicových z Illinois. Nebudu tomu dávat žádný přízvuk, čtu to prostě, jak to je. Okay? A samozřejmě producenti se snažili, aby byly co nejvíc odlišný, což se i v tomhle případě teda povedlo. Pojďme si představit rodinu Tonkovic.
Tomkovic, to je dobrý. John, jeho manžel, já úplně v hlavě slyším ten hlas toho Gustava Bubníka, jak to u nás načítá. John, 34 let, ano. Nezaměstnaný. Pak je tam Maria, 28 Lori. Let. Lori, 28 let, 5 dětí. Zvládne svérázná maminka život v nové rodině s tatínkem, který nejde pro ránu daleko? A rád se napije. Uvidíte v dnešní výměně. A pak ještě, a tohle je náš Bubík a jsou mu 3 roky, ano. A tam ta čivava. A každý jsme si přinesli do tohoto vztahu ještě 16 dětí z těch bývalých, ale tady to... Tady prostě je František, to je naše společné miminko. A já nejvíc miluju manuály, pardon, že to ještě vstupuju. A teď jsem říkala doma Alešovi, že kdyby byla výměna manželek, tak vím přesně, co bych tam napsala, co chci, aby ten chlap udělal. Takže namontovat police a všechno jsem si tam vypsala a říkám, já nás přihlásím jenom proto, abys to udělal. Ne, tak pozor, já jsem přemýšlela nad tím, že já bych se přihlásila do výměny manželek ve chvíli, kdybych třeba chtěla zrekonstruovat celý byt. Jako vymalovat, vybourat, vystěhovat a nechala bych to tam ty lidi udělat. To je jediná možnost, nebo jediná jako podmínka, za který já bych se přihlásila do výměny manželek, protože jinak já bych to nepřežila. No, takže Tomkovic, jo. John, manželka Lori, jejich děti T-Vic a Megan. A oni žili takovým tím normálním stylem. Nevíš, co zítra přijde, tak se užívej jako každý den, jako by byl ten poslední, ne? Že by teda, to je úplně normální. Jako, no. Že žili úplně jako šíleně, neřízeným způsobem, ale byli jako pohodoví, bezstarostní. Jasně. Neměli žádný jako striktní pravidla, prostě jako fungovali normálně, takže tam jsou prostě záběry, jak ten John třeba přiváží domů jako hamburgery, domů k večeři, jakože dětem. Prostě chill. Nebo tam s nima tančí u nějakého videa. Nebo jim dá jako prachy, když se v ně řeknou. Takže jako za mě... Jako to je fajn rodina, normální rodina. Burgery, prachy, to bych brala. Počkej, jako burgery, prachy, tanec, to zavání jako... Burgery, prachy, tanec. To zavání prostě nějakýma girls, girls, nebo něco takového. No, ale teď. Druhá rodina. Asi už tušíme, že tam to bude trošku jinak. Katy, její manžel Timothy a měli teda 4 syny. Kelvina, Charlesa, Jacoba a Jamese. A tahle rodina měla na život a na výchovu úplně jiný pohled. Ve finále jako za mě to působilo tak, že jedinou zábavu, kterou těm dětem dopřáli, byla kapela. Ale rodinná. Co? Takže maminka řekla, to by bylo fajn založit si bluegrassovou kapelu. Budeme si říkat to, kdy je family band. Budete v ní hrát všichni a to bude švanda. A kdo nechce, tak nás to nezajímá, předpokládám. Takže se to no, tak hráli tam všichni, takže předpokládáš správně. No. Ty děti byly doma žádní kamarádi, ty rodiče je drželi jako hodně odříznutý od světa, aby byli ochráněni před špatným vlivem svých vrstevníků. A byli velice věřící, teda jako rodina. A taky ty jako měla hrozně velkou jako kratochvíli z té kapely, takže ona jako zveřejňovala videa, jak jako vystupují a tak. Ale jak ty děti pak jako vyrostly postupem času, jak se rozhodli tu kapelu opustit a odstěhovali se z toho rodného domu. Nicméně v té době, kdy se točila ta výměna manželek, tak ty rodiče, třeba jak se představuje ta rodina, přesně jak ty říkáš, tak prozradili, že doma se nesmí nadávat, to je zakázaný. Randění taky nesmělo být, protože randění vede k fyzickému kontaktu a to může skončit těhotenstvím, což je něco, co nikdo nechce. A většina jako dětí třeba za odměnu, nevím, může hrát počítačové hry nebo přespat u kámoše nebo tak. Tak odměnou tady pro ty děti, když teda si to odpracovali a chovali se slušně, tak bylo, že můžou poslouchat rádio. Takže si jako umíte představit, že to jako není rodina, ve které byste chtěli vyrůstat. Mm-hmm. Jako není to úplně svoboda. Jo? To ne. Takže bylo taky jako jasný, že velký zlom přinese změna velení po 5 dnech. Prosím vás, kdyby tady byl náhodou někdo, kdo nikdy neviděl výměnu manželek, což si myslím, že asi jako... To podle mě tomu nikdo neunikl. Ani kdybyste chtěli. Jako, kdyby vám někdo vyprávěl. Jo, vyměněný manželky v jiných rodinách po 5 dnech, změna velení, takže ta nová manželka rozhoduje, jak to bude fungovat v té domácnosti, kde zrovna je. Zatímco u nás v Česku frajer řekne, to se mi nelíbí, dělat to nebudu, tak v té Americe to jako držej. No a ta Lori se rozhodla, že teda by bylo fajn, kdyby ty děti si jako užili taky nějakou legraci, takže změní ty pravidla.
a že by prostě se mohli zahrát hry nebo se dívat na televizi, tak jako to prostě všichni berou jako normální věc. No a tam nastala hrozně zvláštní reakce, kdy ona tohle to jako navrhla, jakože pojďme to tak udělat. A ten Jacob, jeden z těch kluků, tomu bylo v té době 14 let, vyběhl ven z toho domu v naprosto hysterickém pláči, se tam jako zhroutil. Co to je za zvuky? Ne, to má moje pantofel, já se omlouvám. Jsem se řekla, že máš nějaký problémy. Promiň. No a on se teda zhroutil v tom pláči před ten dům a ona říká, co se jako děje, jakože no. Něco jsem jako řekla špatně. A ten kluk povídá, že jestli se dozví jeho máma, že bude hrát počítačové hry nebo koukat na televizi, tak ta máma bude chtít, aby schořel v pekle. No tak to je ale hrozný. A že se bojí božího hněvu. Ne. Ano. To dítě bylo tak vystresované z toho. Takže se ta změna jako vlastně nestala. Protože on se tak strašně, se bál toho, že ta máma, mě prostě, vaše máma by chtěla, aby se schořeli v pekle za to, že si pustíte televizi. To je strašný. Je to strašně důležitý moment pro náš příběh. Takže výměna proběhla, na tu rodinu všichni zapomněli a znova se připomněla v roce 2017. 15. června 2017 ve 4 hodiny a 46 minut přijali na tísňový lince 911 volání z farmy v Beach City v Ohio s tím, že tam mělo dojít k vraždě. Takže policie vjela na místo a ještě než vstoupila do toho domu, tak zaslechla jeden výstřel. Takže vytáhli zbraně, trhli do toho baráku nebo na tu farmu a tam našli 3 těla v tratoleští krve. Bylo zjištěno, že se jedná o Catherine Stockdaleovou, tu maminku, tý bylo 54 let, a jejího syna Jamese, tomu bylo 21 let. Ti byli nalezeni teda bez známek života, zastřelení. Vedle nich ležel Jacob, měl střelnou ránu na hlavě a zbraň v ruce. Takže už na tom místě bylo jasný, že střílel on a pak se pokusil o sebevraždu. Byl ale převezený do nemocnice, a tomu lékaři zachránili život. Jinak ten James byl nejmladší bratr. Byl nejmladší ze všech těch dětí, ten zastřelený. Mm-hmm. O tom příběhu se velice rychle v tom roce 2017 dozvěděla veřejnost. Protože samozřejmě jo, máma, brácha, ten zraněný. Nejstarší z bratrů novinářům tehdy řekl, že ten James, ten zavražděný, byl teda mláčkem rodiny, tak byl nejmladší, že jo? Takže dokázal jako rozveselit veškerou společnost a tak. A já jsem z těch rozhovorů, oni jich moc nedali teda, jo, ale třeba ten bratr pak mluvil s těma novinářema a nezapomněl ani na toho Jacoba. A to nebylo jakože hambati, zabil si mi mámu a bráchu, ale on stál jako na jeho straně. V tom vyjádření. Mm-hmm. On řekl, že na něj jako myslí. On byl v té době v kritickém stavu v nemocnici, takže se nevědělo, jestli to přežije. A on právě říká, hele, my se celá rodina jako modlíme za jeho uzdravení. A mezi tím teda plánujeme pohřeb mámy a bráchy. Což je prostě jako situace, kdy zvláštní, jako normální člověk by jako reagoval nějak na to, že kdyby vám někdo zabil mámu a sourozence, tak asi na toho člověka budete naštvaný. Ale to se jako nedělo. On prostě... Chce se mi říct, jako by to chápal. Mm-hmm. Jestli mi rozumíte. Co se týká toho táty, tak ten teda se vyjadřoval ve stylu, že jako nechápe, proč by Jacob takovouhle věc dělal, že Kitty teda podle něj nemilovala nic víc, než být jako maminka a babička v té době. Když se ten Jacob zotavil ze svých zranění, tak měl čas na nějaké odpovědi. Šerif okresu Stark George D. Meyer řekl, že jsou jisté indicie, které by měly jako vysvětlit motiv, ale nechtěl se jako v té době pouštět do žádných jako spekulací. Oni furt jako čekali, co k tomu řekne ten Jacob, ale on ten motiv nikdy neřekl. Takže se vracíme zpátky k době, kdy byla točená ta výměna manželek, protože největší světlo ze všech k tomu ve finále
přinesla ta Lori, ta vyměněná manželka, která v té rodině žila. Mm-hmm. Protože ona přišla na tu policii a říká, tak já vám povím, jak to v té rodině chodilo. A teď popsala všechny tyhle ty momenty. Mm-hmm. A došla si logicky k tomu, že ty děti musely žít pod tak strašným tlakem, že právě ten tlak a ta touha po nějaký třeba svobodě, i když ten Jacob jako spáchal sebevraždu, nebo se pokusil spáchat sebevraždu, tak to mohl jenom skončit třeba to trápení. Možná tu sebevraždu spáchat původně nechtěla, pak se lekl toho, co udělal, tak se pokusil zastřelit. Ale ona říká, ty děti prostě žili v tak strašném tlaku, že tohle je jako vyústění. Takže ta policie si řekla, aha, protože oni to nemohli tušit, že jo? Mm-hmm. Nemohli to tušit. A ten Jacob jediný co, tak vlastně se hájil tím, že je jako nepříčetnej, nebo v době toho činu byl nepříčetnej. Takže v říjnu 2018, když padlo obvinění teda z dvojnásobné vraždy, tak on utíkal i od soudu, pak ho na 2 roky teda umístili do psychiatrické léčebny, odkud se taky pokusil několikrát utíct. Ale tam teda vyvrátili, že by byl jako nepříčetný, že jako psychicky je zdravý, takže byl teda postavený před soud a nakonec byl shledaný vinným a dostal 2 tresty, který si má odpykat po sobě. Za každou z těch vražd 15 let. Celkem tak stráví ve vězení 30 let. Mm-hmm. A do dnešního dne vlastně ta rodina nedala žádný jako velký prohlášení, jenom se všichni shodli na tom, když probíhal ten soud Jacobův, jestli by ten soudce mohl být schovývavej, že to ten Jacob jako nemyslel zle. Mm-hmm. A on doteď prostě neřekl, proč to udělal. Takže máme jako vraždu, kdy jako takhle, nebudeme si lhát, ten motiv asi tušíme. Mm. Ale nikdo to vlastně jako neřekl nahlas. To je ale hrozný, že to zašlo. A já až právě jako viděla wife swap, sranda, jasně výměna manželek, představuješ si toho své rázního tatínka a mě z toho bylo tak úzko a tak mi bylo líto těch dětí, že vlastně já vím, že a teď prosím vás, to není jako, že sympatizujeme s někým, kdo někoho zabil, ale reálně asi chápu, že se někdo dostane do situace, kdy už jako nemůže dál a pak reaguje takhle. Tak když tam vyrůstáš celý život a už ve 14 tam strašný. Ty kamery byly svědkem toho, co se stalo a jsi pořád mladý, tak když to udělal, tak byl pořád mladý člověk, že jo? A lidi dělají spoustu hloupostí, když jsou v úzkých. Myslím si teda trošku, že ten nejmladší brácha tam bejt jako neměl. Mm-hmm. Že tam šlo o nějaký, jako že to v tobě jako přepne. Ty vztáhneš tu zbraně na toho blízkého člověka a myslím si, že ten brácha tam prostě bejt jako neměl. To se taky myslím, jako důvod. Asi bych pochopila jako máma, táta, ale mě z toho jako vyprávění vyznívá, že ta máma byla ten generál. Mm-hmm. Takže možná třeba proti tomu tátovi neměl mm-hmm. takovou jako, zášť, jako vůči matce. No je to strašný. Ale jakože si říkáte, tak co tady se teď jako odehrálo? Nechápu. Ale dobře, že tam ta výměna proběhla, že tam ta druhá vyměněná manželka vlastně mohla aspoň nahlídnout do 100% života. Řekla, měla jako ty informace a řekla, hele, to je prostě špatně a bylo to špatně a vlastně spousta novin teď se jako dostala, když se tohleto stalo, ne teď, ale když se to jako stalo, tak začala jako řešit vlastně, jestli, než se jako smát těm lidem, jestli by se jako neměla společnost zamyslet nad tím, co se vlastně v těch rodinách jako děje, na druhou stranu, jak bychom my jako diváci jako zakročili proti tomu, že prostě je to jako strašně říct, ale samozřejmě. Hele, to si myslím, tam je to třeba díl od dílu, jo. Někteří jsou fakt jako vtipní, že ty děti jako nestrádají, žijou prostě nějakým životem a pak tam jsou z toho díly, mohla bych jich vyjmenovat minimálně 5, kdy se tě chce brečet z toho, jak tam děti žijou ve špíně, v zakouřeném prostředí a je to prostě odporný, raní cigáru v jedna káka, když tam jsou prostě miminka. Jestli mě něco vadí, tak je to, jak sedí v té kuchyni. 6 ráno. Ještě někdy dřív. Ještě když si dají toho Turka, tak si prostě zapálej to cigáro a Fred tam řekne, že tím dětem zvyšuje imunitu. Jo. Přátelé,
tak to je za mě, jako to, že jak se k sobě chovají ty dospělí, je jedna věc, ale jako hulit v 5 ráno v kuchyni těm dětem pod nos. Katastrofa. Katastrofa. Takže to je děl od dílu, nemůže. No a teď já tady mám nějaké jako věci odlehčení. Tak to řekni rovnou. Takže. Tak jenom fórek, jo. Není to na celý jako příběh. Došlo 5. srpna k požáru domu. Obětí toho požáru se stal 79-letý Michael Kerasoli. A policie začala jako pátrat, že jako uhasili, zjistili, že tam je mrtvý muž. A oni to uhasili docela rychle, takže zjistili, že to nebylo tak, že v domě začalo hořet a muž uhořel, protože se nadýchal kouře a nedokázal se dostat ven, ale zjistili, že má tupý poranění hlavy a bodný poranění trupu, takže asi se nepobudal a nezranil na hlavě sám. No a začali jako zjišťovat ještě ten večer, kdy teda našli to tělo, co by se jako mohlo v tom domě stát, a zjistili, že v domě tady s tím Michaelem žila jistá Nicole, 35-letá. Že ji tam jako vídají, že byla jako nájemnice v podstatě. A si říkají, to je jako zajímavý. Když začali prohledávat to místo toho požáru, tak našli dva mobilní telefony. Jeden patřil teda oběti tomu Michaelovi, zatímco druhý, kde byl i zakrvácený nůž u něj, tak patřil právě tý Nicole. No, takže si říkají, to je podezřelý. No. A to bylo jako ding dang dong, jo. On celý 2 hodiny pozdějc, oni prohledávali to v okolí, protože hledali tu Nicole, říkají si, tak nemůže být daleko, jestli to tady zapálila, my jsme to docela zavčas uhasili, tak někde musí být. A oni, prosím vás, potkali, jak jde bosá a s roztrhanou košilí, prostě před nějakou restaurací v nějaký nedaleký vesnici, měla krev jako na noze. Ona jim teda začala tvrdit, že někde jako upadla, že se jako, no nic, vzali jako k výslechu, no a ona... Ona teda napřed popírala, že jako bydlela u toho Michaela, že ho znala, pak připustila, že se navštěvovali. Jo, pomalu to z ní jako lezlo, ale furt jako popírala, že by měla cokoliv společného s tím, že by to tam jako zapálila. Mm-hmm. Ona pak jako tvrdila, jo, v tom baráku jsem byla, šla jsem tam nakrmit své pavouky, že tam chová nějaký pavouky prostě v tom podnájmu. Ale že jako rozhodně teda není prostě jako vražetkyně a že mu určitě nic neudělala. No. A teď byly jako v té výslechové místnosti a ona jim říká, jestli by mohla poprosit o limonádu. Ta limonáda konkrétně byla dietní Mountain Dew, protože pod tímhle to najdete všude na internetu. A oni to teda donesli, tu plechovku, a ona tak jako se furt jako neměla k tomu, aby se jako napila, a když se ten policajt otočil, tak se začala celá polejvat tou limčou a začaly se jako mejt. Aby jako zničila důkazy. Co si děláš? Ne. Takže takhle oni našli její DNA na rukojeti té zbraně potom ve finále, jo. Na 5. září je naplánovaný soud a ona je teda v té vazbě. Ty vole. No ale začalo se řešit, jako jestli tím směješ ty důkazy. No. Takže prosím vás, našla jsem studii z univerzity v Severní Karolíně, která proběhla jako nedávno, že sukraloza, což je běžný umělý sladidlo, kterému se říká taky třeba Splenda, a nachází se právě v dietní Mountain Dew a dalších limonádách, může rozkládat genetický materiál, který tvoří DNA. Ale to jako je chytrá. Jako by to Nicole věděla. To je ale co? Chytrá. Ty vole. No. Hustý. Takže zatímco vás to jako rozžírá zeměř, protože všechny ty limonády nejsou úplně jako dobrý, tak tím můžete zničit takhle. Ty brďo. No nic, je ve vazbě, jakože zavřový a nevíme jako nějak dlouho, evidentně prostě důkazů mají dost, našli jako DNA na té zbraní, ale prostě... Ale je to zajímavý teda, jako to mě nenapadlo. Jako zavřou do vazby a ty si řekneš, co bych si dala, a normálně bys prosila třeba o sklenici vody, víš, no. Jako poníženě, a ona mu dala by si Mountain Dew, ale dietní. Protože to má sladidla, že jo? A ty se tam políváš a ten policajt, vy tady se mnou laškujete. A já. No. Hustý. A pak mám teda tu poslední věc, ale to je hodně odlehčená, to necháme na konec. Okay. Jo? Tak jo. Ale já jsem dneska nabitá, veď. No to úplně mega. Úplně mega. Tak my se jdeme prohodit. Nazdar. No a já mám pro vás dneska velice zajímavý příběh a vůbec jsem nevěděla, že se něco takového stalo a my o tom nevíme. Jo, až takový wow efekt to je. Až takový wow efekt. Budu mluvit o Katie Beers.
Katie se narodila 30. prosince roku 1982 v New Yorku a měla ještě staršího bráchu Johna a společně žili s maminkou Marilyn na Long Islandu. A ta mamča na ty děti byla sama. A bylo to tam trošičku složitější, protože co já jsem tak zjistila, tak Katie a její brácha měli jinýho otce, ale bohužel ani jeden z těch otců nejevil o ty děti zájem, takže ta máma na ně byla sama a dokonce podle všeho maminka ani neví, kdo je biologický otec její dcery. Jo, nebudem se v tom piplat, prostě na ně byla sama. Co se týče ale té Marilyn, té mamky, tak se k výchově nestavila úplně jako správná máma a ty děti často byly sami doma, nevěnovala se jim, měli sem tam problémy ve škole, protože potřebovali, aby se jim někdo věnoval, hlavně teda ten brácha. A místo toho, aby si třeba našla práci a snažila se ty děti uživit, aby měly nějaký normální život, tak ona do té práce nechodila. Takže ta rodina často neměla peníze, v podstatě ani neměli co jíst. A když už to zašlo fakt do fáze, že na tom byli hodně špatně, že si ani to jídlo nemohli koupit, tak jezdila jako taxíkářka. Měla tu možnost, ale jezdila si jenom, když se jí chtělo. No a ty děti byly často sami. Kam maminka chodila, to nevíme, asi mě to ani nezajímá. A ty děti začaly pravidelně chodit k jejich, budeme jí říkat teta, protože ona byla kmotra a kamarádka jejich maminky, jmenovala se Linda. A Linda bydlela teda kousek od jejich domu a žila tam společně se svým manželem Salvátorem. Ty děti v podstatě vychovávali oni dva, protože ta jejich matka se o ně v podstatě vůbec nezajímala a nakonec tam v tom jejich domě částečně střídavě žili. Žili u té tety s tím strýcem, pak někdy u mamky a přehazovali si jak horký brambor. Bylo to prostě strašně divný. No a bohužel ani tady Katie a její brácha nenašli klid, protože to bylo ještě horší. Začalo to úplně nevinně. Nejdřív museli oba dva pomáhat s domácností, takže nějaký úklid, práce na zahradě a podobně, což jako v pořádku, děti mají pomáhat, ale v určitých mezích. A ta Linda s tím Salvátorem si postupem času z těch dětí udělali služky. Takže jako malí museli prát, každý den museli čistit podlahy, museli klečet na čtyřech a drhnout ty podlahy, museli jim vařit obědy a večeře. A to jako fakt byly malinký děti. Já bych nevěděla, jak vařit špagety třeba v 5 letech. A museli jim teda jako podstrojovat. V noci jim třeba musela ta malá Katie chodit pro cigarety. Jestli se ptáte, jak jim ty cigarety mohly prodat, tak je to, jak když jste na vesnici a jdete tátovi pro pivo v 10, tak ví, že to nesete tomu tátovi. Takže to takhle procházelo. A později to bylo vydírání, ponižování, vyhrožování a prostě neskutečný emoční teror. A bohužel to teda zašlo ještě dál. A tu malou Katie začal sexuálně zneužívat ten Salvátor. A ona si to teda nechávala dlouhou dobu pro sebe, ale když jí bylo 7 let, tak už to nevydržela a věděla, dospěla a uvědomila si, že tohle to není normální, že by s tím měla něco dělat a samozřejmě za svou mámou jít nemůže, tak šla za tou Lindou s domněním toho, že jí ta Linda pochopí a pomůže jí. No, jenže nastala úplně opačná situace, ta Linda se jí vysmála do obličeje. Vemte si, že jde 7letý dítě se svěřit dospělému člověku s tím, že ho někdo sexuálně zneužívá, je to ještě její partner a tady ta bába se té holčičce vysměje do ksichtu, řekne jí, že si vymýšlí blbosti a že to říká jenom proto, že chce být důležitá a že chce pozornost a že Salvátor by nikdy nic takového neudělal. Tady po tom incidentu dokonce Katie ne úplně přestala chodit do školy, ale chodila tam hodně sporadicky a ten strýc s tou tetou v podstatě dohlíželi na to, s kým se vídá. Nemohla chodit s kamarádama ven. Pořád musela dělat doma nějakou domácí práci. Když šla do školy, tak si ji tam vyzvedli, takže fakt šla třeba 2x týdně do školy. Já třeba nechápu, že si v té škole něčeho nevšimli. Měli jsme to tady několikrát. Ale už jenom to, že to dítě tam 2 týdny nepřijde a pak přijde na 2 dny, je prostě divný a trošičku bych pátrala po tom, jestli je doma všechno v pořádku. Teď maminka evidentně nechodila na třídní schůzky, chodila tam ta teta. Že já kdybych byla učitelka 7leté holčičky, tak ty děti jako vnímáš a musíš se o ně nějak zajímat. Tak tohle to bylo trošku zvláštní. Ona teda ale neměla žádný kamarády, ta Katie byla úplně izolovaná od všech vrstevníků a jediný, koho měla, tak byl ten její brácha. A taky jistý John Esposito. To byl, prosím vás, starší chlapík,
který bydlel v sousedství a ta Katie se s ním kamarádila a trávila s ním hodně času. Toho chlapíka znali všichni v okolí, navíc jsem tam zašel na pivo se Salvátorem, znal se i s tou Lindou, chodil i k ním domů na návštěvu, takhle se vlastně seznámili, ale je to prostě, podle mě je rozdíl ten, když budeš jako malá holčička osmiletá vycházet dobře se svým sousedem přes plot, který tě vždycky pozdraví a natrhá ti čerstvý rajčata a řekne ti, požderuješ maminku a sem tam si pokecáte a děda ti bude vyprávět třeba o tom, jak, já nevím, jak něco zažil, rozumíme si. Ale tohle to bylo fakt jako vybudovaný vztah jako dospělýho chlapa s osmiletým dítětem, že si spolu chodili hrát a povídali si a oni se jako vodili za ručičky. A mně to jako přišlo divný, ale nikomu to tam divný nepřišlo, protože pan Esposito byl jako hrozně milý na všechny děti. A byli tak blízcí přátelé, že když se blížily narozeniny Katie, měla slavit 10 let, tak přišel s návrhem, že by chtěl udělat hezký narozeniny, protože on ví, že ta její rodina nemá moc financí a nemůžou si dovolit i koupit žádný velký dárek. A ona tím, že to byla malá holka, tak chtěla vždycky zažít nějaký zábavní park, zajít si na nějakou horskou dráhu, dům hrůzy a podobné věci. A ten Esposito jí říká, hele, já se zeptám tety za strejdou a já bych tě vzal do zábavního parku. Ten zábavní park se jmenoval Spaxplex a prostě zábavní centrum, různý kolotoče, horský dráhy, podobně, cukrový vaty, muzika, úplná, já bych tam hrozně chtěla, já nevím, jestli furt funguje, ale vypadalo to úplně božsky. A on teda přišel za tím strejdou s tou tetou a oni říkají, hele, v pohodě, vem si ju. Tak oni nejevili úplně zájem, tak samozřejmě to dovolili a znali ho. 28.12. roku 1992, což bylo dva dny předtím, než měla oslavit 10. narozeniny, tak probíhalo všechno úplně v pohodě. Ta Katie se na to celý den těšila, čekala, až ji ten John teda vyzvedne, on ji vyzvedl, odjeli do toho parku a teď už budu vyprávět, co později řekl John. Ten John řekl, že přišli do toho zábavního parku, že se dobře bavili, že byla sranda, že si to užívala. Pak si na chviličku odskočil pryč a když se vrátil, tak ta Katie už tam nebyla. A začali všude hledat, ale bylo to, jak kdyby úplně zmizela. Teď si jako říkal, dobře, tak je asi na nějaké atrakci, nebo tam střílí z vodní pistolky na nějaký plyšáky, aby je vyhrála. Nikde nebyla. Nikde. Později sama Katie volá z telefonu své tetě Lindě, ale ta to nebere. Taky nahraje hlasovou zprávu. Já jsem slyšela přímo to, co říká ta Katie. A je tam z toho hlasu cítit, že pláče, že zrychleně dýchá, že je vystresovaná, že má strach a říká doslova, teto Lindo, nějaký muž mě unesl a měl nůž. Pak se hrozně rozpláče, jenom vzliká a pláče a pak do toho telefonu řekne, ne, on už se vrací a už to musím položit. A položila to. Když to ta Linda slyšela, tak ještě neměla informace o toho Esposita, že mu zmizela, tak kontaktovala okamžitě policii, aby celou tu věc nahlásila a nezávazně na sobě to ohlásili s tím Johnem. Takže ta policie měla dvě hlášení od dvou různých lidí, ale oba dva byli napojeni na tu Katie. A samozřejmě přijeli do toho zábavního parku, sranda skončila, celý park se okamžitě uzavřel a začali prohledávat místečko po místečku. To muselo být jako hrozný, to byl obří zábavní park a je tam tolik možností, kam se to dítě třeba mohlo schovat. A pořád doufali, že to třeba bude, i když hodně špatný, tak nějaký blbej for, že třeba tam byla s nějakýma kamarádama a udělali si srandu s tety Lindy. Pořád něco takového doufali. Bohužel to teda celý prohledali, ale Katie nenašli ani stopa, ani třeba její batůžek nebo mikina, prostě nic. Velitel policejního oddělení na Long Islandu Dominic Veron tak hned od začátku podezříval, že ten únos bude mít na svědomí někdo z rodiny anebo někdo, koho Katie znala. A bylo to z jednoho prostého důvodu. On si totiž koho znala, jo? Ten hovor, který proběhl a který nahrála na ten záznamník také i té tetě Lindě, tak zjistili, že proběhl z telefonní budky. A je hodně zvláštní, když si představíte tu situaci, a to vlastně překvapilo toho vyšetřovatele, že vy unesete dítě,
pak ho tam necháte, odejdete pryč, necháte to dítě samotný u telefonní budky před zábavním parkem, ono si zavolá a pak si pro něho vrátíte. Jako nedává to úplně smysl. A tak z toho právě vydedukoval, že jí unesl někdo z jejího blízkého okolí a ona měla jenom strach, ale zároveň mu důvěřovala, jestli si rozumíme. Ti poslali to, celý tady ten hovor, požádali o pomoc FBI, kteří byli teda schopni zjistit, odkud přesně ta dívka volala. Zjistilo se, jak už jsem říkala, že volala z budky před zábavním parkem a dokonce se pokoušela té tetě dovolat zhruba 20krát, 21krát, takže tam byl ten čas, nebylo to, že na to měla jenom těch 30 vteřin, kdy se to podařilo. Pak nastává další otázka, když to byla budka před tím zábavním parkem, tak teď byla otázka, byli vůbec v tom zábavním parku? Jako mluví John Esposito pravdu, bylo to celý hrozně zvláštní. Nakonec se to teda zamotalo ještě víc. A podle těch odborníků, kteří to zkoumali, tu nahrávku, tak přišli s tím, že ta Katie v té telefonní budce nikdy nebyla, ale ten únosce jenom nahrál její hlas na nějaký diktafon a pak to pustil do toho sluchátka, aby to vypadalo, že ta Katie v ten čas volala před zábavním parkem z toho z té telefonní budky. Což je jako úplně... Všude po okolí samozřejmě letáčky s její fotkou začalo rozsáhlý pátrání a ta policie vyslechla celý sousedství, kde žila. A dozvěděli se samozřejmě celkem znepokojivý informace o tom, jak a kde Katie žila, že nechodila skoro mezi lidi, že neměla kamarády. V podstatě třeba, když se ptali i dětí z toho sousedství, jako ať chcete nebo nechcete, tak minimálně nemusíte se s tím dětskem bavit, ale když mě bylo 10, tak jsem znala ty ksichtíky, co bydleli jako okolo mě v horizontu 1 kilometru. A ty děti říkali, že ano, že Katie znají, ale že skoro nikam nechodila, že se s nikým nebavila, že byla jako divná, že pořád byla jenom u tety a strejdy a že celá ta jejich rodina je divná, že se s ní nikdo nechtěl bavit. A pak teda se došlo na to, že nechodila do školy, kde nastala ta otázka, aha, a proč jste to nikdo neřešil? Ale o toho všichni dali ruce pryč. A není se teda čemu divit, že se zaměřili nejdřív na tetu Lindu, matku Marilyn a na toho úchylného strýce Salvatora. Matka Katie neustále tvrdila a stála si za tím, že únos její dcery bude mít na svědomí právě Linda a ten Salvator. A ona teda hodně mluvila s reportérama, chodila na různý rozhovory, kde o tom mluvila, plakala tam do kamery, jak prosí svoji dceru, aby se vrátila, prosí toho únosce, aby ji vrátil zpátky. A prozradila právě, že ta Linda s tím Salvatorem zažádali o oficiální opatrovnictví té Katie a zamítli jim to. Takže si řekla, aha, oficiální cestou to nešlo, takže vy jste na to šli tímhle způsobem. Pak se dokonce začalo otevřeně mluvit i o tom zneužívání té Katie, takže všechno to začalo jak bojky vyplouvat na povrch. A tak. V ten moment v podstatě byl každý podezřelý. Nakonec všichni členové rodiny, jak Salvator, tak Marilyn, tak Linda, byli očištěni, protože každý z nich měl velice silný alibi a nebylo možné, aby to během toho večera spunktovali. Ale samozřejmě byl mezi podezřelými i John, který tam s ní ten večer byl a byl teda poslední, kdo ji viděl. A ten John teda ve finále zajímal tu policii nejvíc, protože si samozřejmě vyjeli jeho trestní rejstřík a zjistili, že v minulosti, konkrétně před 15 lety, byl obviněn z pokusu o únos 7letého dítěte, konkrétně holčičky. A tak se na něj začali vyptávat sousedů a ti tvrdili, že je to slušný chlap, co žije ve velkém domě se svojí rodinou. Teď on sám pracoval jako zedník a on byl moc šikovný, takže v podstatě si všechno doma udělal sám. A on to měl ten barák tak, abyste si to představili, to byl fakt jako velký pozemek a velký barák. A on měl ženu, děti a podle všeho, jako jim to fungovalo s tou ženou, ale z nějakého nepochopitelného důvodu chtěl mít asi klid. A on si normálně postavil svoje jako vlastní křídlo nad garáží. A on žil v tom levém křídle a tady vpravo žila žena z jeho rodinou a on tam měl prostě svůj domeček nad garáží. To je ale sympatický. A nebydlel s tou ženou. Sympatický. Jako velice fajnový pán. A všechno si to postavil sám, takže na co měla klid. A tady se teda dozvěděli, že od těch sousedů, že třeba dával po městě různý letáky s tím, že zve malý kluky
aby přišli k němu do garáže a on jim ukáže, jak fungují auta, jak se vyměňují kola, co dělá, když ti spadne řetěz na kole. Jako je to divný, když dáváš, tak jako kdyby to bylo oficiální cestou, že nějaký skautský oddíl bude mít pro děti dětský den, děti přijďte, ukážeme vám první pomoc, to je samozřejmě úplně normální. A to, že si nějaký týpek, co bydlí v patře nad garáží, začne věšit letáčky, chlapečkové, pojďte sem, to je trošičku smrdí jako divný. To, smrdí to. Smrdí to. No, v tu chvíli byl ale teda hlavní podezřelý a ta policie na popud toho hlavního velitele ho začali sledovat 24/7. Ale oni tam byli pořád nasáčkovaní. A nebylo to jako na tajňáka. Nejdřív to bylo na tajňáka, ale pak normálně tam rozložili stany před tím pozemkem, psy, odstřelovači, ale my to tam hlídali. Prostě to tam hlídali a doufali, že třeba na něco přijdou. A bylo to všechno jenom díky tomu veliteli, který byl přesvědčený na 100%, že ten člověk to má prsty, ale nic reálně na něho nemají. Nakonec teda schválili a provedli u něj domovní prohlídku a nenašli tam nic podezřelého. Jakože ale absolutně nic. Před jeho domem neustále samozřejmě stanovali reportéři, protože se z toho stala obrovská věc. Všechny média to řešili, teď se pátralo po malé holčičce, která zmizí asi v zábavním parku, takže samozřejmě všichni ti rodiče v okolí měli strach o svoje děti, nechtěli nikam pouštět. A pro ty vyšetřovatele to samozřejmě bylo hrozně frustrující, protože věděli, že v tom únosu má prsty, ale nemohli to dokázat. A hlavně neměli tu Katie, což o to, že by mu to neměli dokázat, ale pro ně bylo důležitý najít tu Katie živou. Samozřejmě čím víc dní ubývalo a byly to už 2 týdny, tak ta policie se tak už mají nějaké zkušenosti, tak bohužel začali si hrát s tou teorií, že je taky možný, že tu Katie už naživu nenajdou. No a teď to přijde, dámy a pánové. Zevrat. 13. prosince roku 1993 zavolal John svému právníkovi s tím, že by s ním potřeboval mluvit. Právník přijel, dali si kafe, Johne, co tě trápí? A John, já vím, kde je Katie. Je to tady. On říká, dobře, už mi nic víc neříkej, vzal ho na policii, pod dohledem toho právníka začal teda mluvit. Přišel a říká, jak, tak když přijdeš na tu policejní stanici a ne jako recepce, ale takový to, kde se tě na úvod zeptají, s čím jako přicházíš a co se děje, tak on tam hnedka vystřelil, já vím, kde je Katie. A ty všichni, cože? Takže všichni úplně zbystřili všechny smysly, sedli si s ním a samozřejmě všichni už počítali s tím, že ta Katie jako bude mrtvá a teď najednou přijde tady ten John Esposito a řekne, já vím, kde je. A ten jeden strážník se ho zeptal, no a kde je? A John řekl, no je za zdí. Mě celou dobu, přísahám vám, rezonovalo v hlavě, že je John dobrý zedník. Jak si řekla, že je dobrý zedník, tak si říkám, to bude pruser. Já se s dovolením jenom napiju, mě z toho úplně vyschlo. A můžeme pokračovat. On jim teda říká, já vím, kde je, tak já vás vezmu, kde jsem jí teda schoval. Vzali do svého domu, do svého levého křídla, kde si udělal nádstavbu. Vzali, prosím vás, do garáže. A nebo jako do přízemí. Já nevím, jestli to bylo ještě v té garáži, anebo vedle té garáže už byla další místnost. Prostě to bylo jako v přízemí. A tam přistoupil ke knihovně. Vzal si šroubová. Já čekala, že řekne, že vytáhl knihu a odklopila se za stěna, jako ve filmech. To už tak to nejzedník nebyl. Odšrouboval teda pár šroubů. A teď to jako poslouchejte, jo. Oddělal tu knihovnu, který teda uvolnil těma šroubama, vysunul tu knihovnu ze zdi. Zatím byl malý prostor a byla tam podlaha, na které bylo něco jako vinyl. Ten oddělal a smotal a pod tím byl kus betonového bloku, který, dámy a pánové, vážil 100 kilo. Takže ho jako nevytáhnete jen tak. No a John měl připravený takový systém, který zavěsil za ten nízký strop. Tady měl nachystaný takový očko na tom betonovém kvádru a hezky si ho vytáhl. Když odtáhl tady ten betonový blok, tak se před všema najednou objevila díra, temná díra, která byla asi 2,5 metru hluboká. A tam teda společně všichni s tím Johnem šli, on je tam zavedl, se skočili tam a pak se plazili úzkou, nízkou chodbičkou, jako všude temno. A nakonec se teda doplazili ke dveřím, ty dveře otevřeli
A byla to jako místnost, která byla jako fakt, to oni to doslova nazvali jako kopkou. To má prostě kopka. Otevřeli ty dveře a tam byla místnostka, kde byl jako záchod a to bylo všechno. No a otevřeli další dveře, kde byla místnost velká cirka 2x2 metry a tam byla Katie. A byla živá? Byla živá, byla vysmátá, byla strašně šťastná, že je vidí. Ona děcka byla živá. Ne. Jo, my máme dneska příběh s dobrým koncem. Jo. A byla naživu. A ležela teda chudinka na odporné, špinavé, smradlavé matraci. Teď samozřejmě tam nebyla žádná ventilace, takže ten vzduch tam byl naprosto otřesný, všude to tam smrdělo. Ona byla sama připlána na řetězu, všude okolo ní byly řetězy a jela jí tam televize. A také ty to popsal právě ten jeden z policistů, který tam byl, že jako zůstali hrozně v šoku, že na to, že tam byla nějakých 17 dní, tak ona vypadala hrozně jako zdravě. Že oni tam šli s tím záměrem, dobře, tak Magor nám jde ukázat tělo mrtvého dítěte. A ona, jak kdyby měla reakci, jste konečně tady. Jakože to bylo hrozně krásný. Vítejte. A vyvedli ji teda ven a o celém tom případu samozřejmě psala všechna média a bylo to obrovský. Tak Katie vypověděla všechno do detailu, co zažívala. A potvrdila teda tu teorii s tou budkou a s tou nahrávkou. A v té budce nikdy nebyla, nikdy tam nevolala a opravdu to nahrávala až v té kopce na ten diktafon. Svěřila se s tím, že se mohla v podstatě 24/7 koukat na televizi a že to bylo pro ní hrozně náročné, protože v té televizi sledovala hlavně zprávy. A tam viděla tu svoji mámu, jak tam brečí a prosí, ať se vrátí domů. A hlavně ona tam viděla celý průběh toho vyšetřování. A ona popisovala, že vždycky, když třeba obvinovali toho Strejdu nebo s tou Lindou, tak to fakt oplakala, protože věděla, že ti policajti jsou na špatné jako stopě. A když začali sledovat ten barák toho Esposita a všichni to dávali do těch televizních zpráv, tak z toho byla jako nadšená a cítila pocit toho, že jsou na dobré cestě a že to možná zvládnou. Taky popsala teda, co se v kopci dělo. Říkala, že jednou se pokusila utéct, že se jí podařilo vykopnout jedny z dveří, které byly špatně zavřený, ale bohužel pak samozřejmě narazila na ten betonový blok, se kterým nebyla schopna pohnout. Když se pokoušela utéct, tak většinou už nahoře slyšela kroky, on ji tam chodil celkem často kontrolovat, se vždycky vrátila zpátky a v podstatě se ani nepokusila s tím šutrem nějak pohnout. Když ten John ale teda zjistil, že třeba vykopla ty dveře a pozná to, že, jo, že ty dveře jsou vykoplý nebo že se pokusila o útěk, tak ji na to konto sexuálně zneužíval. Zneužívali sexuálně každý den, přivazovali řetězy, nejčastěji teda dával řetěz okolo krku, on tam měl takovou jako velkou konstrukci, kde ty řetězy byly, měl tam i řetězy na ruce, měl tam i řetězy právě jako na krk. A dokonce ten John za ní jednou přišel s tím, že by si ji chtěl vyfotit. A ona, proč? A on, já potřebuji, abys přestírala, že jsi mrtvá. A 10leté holce došlo, aha, takže ty si mě teď tady nafotíš, jak já jako spím a dělám mrtvou, pošleš to někam na policii a oni už nebudou mít takový nutkání mě najít, protože už jim nebude běžet čas, takže mě tady nikdy nenajdou. A ona, já to neudělám. No, ona mu fakt odporovala, takže frajer to nikdy nenafotil a dokonce si jako dávala i pozor na to, co jí dává a kontrolovala si, jestli v tom třeba není rozmíchaný nějaký prášek na spaní, aby jako neuspal, takže se mu ta fotka díky bohu nikdy nepovedla. A během toho jeho vězení, tak na Johna vyvíjela celkem velký tlak, jako řekli bychom to lidově, že tu hubu nezavřela. Jako ona byla hrozně skvělá a ona v podstatě si velice dobře uvědomovala, že čím víc otázek bude klást, tak tím víc ho dostane do úzkých a na druhou stranu věděla, že tam venku je několik ozbrojených policajtů, kteří ho stresují taky, takže na něj ten tlak chtěla vyvíjet i z toho jejího vězení. A pořád jako kladla otázky, proč si to udělal a jak si to udělal a jak dlouho si to stavil a kdy mě pustíš. Pak začala jako vyprávět, hele, ale já bych třeba chtěla mít taky prvního kluka a chtěla bych mít děti a třeba zažít svatbu. A on jí ten prasák na to odpověděl, ale nebo to budeš mít se mnou. Jako úplnej blázen a úplně šílený. A právě kombinace tady tohohle obrovského tlaku ze strany té malé Katie, která se ho furt na něco ptala, a kombinace toho, že venku byli ti policajti a celý ten dozor, tak ho evidentně tady tohle všechno zahnalo do kouta a
rozhodl se teda jít s pravdou ven. Šel za tím právníkem, to už víme. A ta Katie teda taky popsala, co se samozřejmě stalo ten den. Zajímá nás to. 28. prosince roku 93. Ten John ji opravdu vyzvedl u ní doma a šli pak do nějakého obchodu s videohrama, kde si mohla vybrat, co chce. A ona sama neměla žádný počítač nebo nějakou konzoli, na které by mohla ty videohry hrát, takže to byla jako úplně nadšená a říká, ale kde si to zahraju? Já doma nemám žádnou konzoli. A John říká, u mě doma, já mám v ložnici konzoli. A ona, OK. A teď ho měla za kamaráda, tak si vybrala tu videohru, pak šli, že už půjdou do toho zábavního parku, tam opravdu přišli a pak se přesunuli k němu domů. Velice brzo se přesunuli k němu domů. Tam jí teda zapl televizi, u něj v ložnici, aby si mohla zahrát tu hru. No a po nějaké době jí John začal osahávat a dělat jí nechutný návrhy. A Katie si sexuálním násilím doma prošla a ví, že to není normální. A i když k němu měla vztah jako vlastně k otci a zároveň kamarádovi, tak to utla a říká, že to není správný a že nechce, aby se jí dotýkal. A bohužel tím, že odmítla, tak v ten moment jí popadl a násilím jí dostal do toho vězení, který si sám vytvořil. Během toho celého případu vyplavaly na povrch i podrobné informace o tom, jak se ke Katie chovala ta její máma. Ta kmotra s tím manželem. Ta veřejnost se dozvěděla i o tom sexuálním zneužívání tím Salvátorem. A dne 16. října roku 93 byl Salvátor, ten její strýček, zatčen a obviněn ze sexuálního napadení. Takže další dobrá zpráva. Ta Katie, a teď to prosím vás bude jenom bum bum a šťastný konec, co jsme tady dlouho neměli. Takže ta Katie byla matce odebrána. Té Katie to, nechci říct, jako nevadilo, ale byla jako ve finále i jako ráda, protože ona pak později popisovala, že vlastně tu matku nepoznávala, že byla před tou kamerou v té televizi a seděla tam jako milující matka, která pláče po své dceři a v reálu se o ní vlastně vůbec nezajímala a bylo jí jedno, kde je. Oni ji odebrali a byla dána do pěstounské péče, takže měla krásnou rodinu, měla mámu a tátu, kteří byli naprosto normální a díky tomu mohla žít konečně normální život a dokonce zůstala až do dospělosti v kontaktu s tím velitelem policejního oddělení, s tím Dominikem Veronem, který celý to vyšetřování vedl a vlastně nebýt jeho, tak nechci říkat, že by to dopadlo jinak, ale mohlo by to třeba trvat díl, protože on byl fakt tak strašně kouslej do toho, že tušil, že ta holčička zmizela díky tomu Johnovi, tak jenom díky němu se našla tak hrozně rychle. A on jí napsal, já jsem viděl nějaký rozhovor s ním, on jí napsal i nějaký dopis, jako fakt dlouhý dopis, jaký jako přeje, ať se má jako dobře, že jí přeje jenom to nejlepší, že je neskutečně statečná a silná. Oni se z nich pak stali přátelé, jsou spolu do dneška v kontaktu, jako je to tak strašně krásný. A co se týče těch dvou prasáků, Johna Esposita a Salvátora, tak John Esposito byl odsouzen na doživotí a bylo teda u soudu řečeno, že celý únos musel dlouhou dobu plánovat a celý to vězení ve sklepě si teda stavil na tajno. Žena samozřejmě ani rodina nic nevěděla, protože byl v úplně jiné v podstatě budově. Celou dobu to stavil s úmyslem, že právě tady uvězní tu malou Katie, z čehož mám úplně husí kůži, když si představím, že ten úchyl tu tam kope tu jámu a mne si ruce nad tím, že tady za rok, za dva prostě zavře malý dítě. To je jako strašný. John Esposito byl teda odsouzen a zemřel v roce 2013 a podle všeho přirozeně. Jo. Jako tím myslím, byl nemocný, tím myslím, že ho jako nikdo nezabil ani nespáchal sebevraždu. Její strýc byl odsouzen původně na 12 let ve vězení, ale během toho, co byl v tom vězení, tak se přišlo na dalších několik trestných činů, takže pak proběhl novej soud, jemu se ty tresty nabalily, takže se ten trest prodloužil a on nakonec zemřel v únoru taky z přirozených příčin v roce 2009. A aby nebylo dobrých zpráv málo, tak pokud jde o Katie dnes, dámy a pánové, tak musím říct, že je jako neskutečně statečná a silná, protože ona o tom jako veřejně mluví, vystupuje veřejně a řekla, že žije přesně takovej život, jaký si vysněla, že má.
rodiče, milující rodiče, má manžela, má dvě zdraví děti, napsala knížku tady o tom svým příběhu, který se stal bestseller, je členkou nějaké organizace, která pomáhá lidem, kteří se buď stali přímo obětí únosu, anebo rodina, která přišla o své dítě tady tímhle způsobem. A je prostě neskutečně aktivní, pořádá různě jako besedy, snaží se těm lidem pomoct po psychické stránce a ona právě jako říká, že vlastně si to v té hlavě nastavila tak, že každý samozřejmě říká, ty bláho, tak tebe tady nepoznala si svého otce, matka na tebe kašlala, tvůj strejda tě tady od 3 nebo od 4 let sexuálně zneužíval, pak se teda z toho nějak dostaneš, nemáš kamarády a pak tě unese člověk, kterýmu plně důvěřuješ a znásilňuje tě 17 dní v nějakým podělaným sklepě a ona pak vyjde a vlastně normálně žije. A ona říkala, že samozřejmě to chtěla nějaký terapie, ale že si normálně zakousla a řekla si, že prostě v těch 10 letech dostala novou šanci, že ona udělala tlustou čáru a že odmítá, aby takový zlí lidi jí ten život ovlivňovali ještě dál. Ona říká, stačilo, mě ho zničili už dost a já jsem si řekla, že ne, že z toho by právě měli tu největší radost, kdyby ona byla zlomená. Takže mluví o tom jako úplně otevřeně a snaží se všem tady těm lidem, ať už měli jako podobné trápení nebo úplně to stejné zažili jako ona, tak se jim právě snaží pomoct, aby se ten život zase nastartovali a vlastně je krásným příkladem toho, že se dá po tomhle i žít. Což je za mě úplně... To je příběh, co? Počkej, to je úplně... Já miluju to. Nestává se to často a vy víte, že se to nestává často. Já nemám slov. Já nemám taky slov. Je to nádherný. A hrozně jí to přeju. Hmm. A je teda strašně silná a strašně statečná. Mě teda nejvíc dojal ten příběh s tím velitelem v kontaktu. Mm. To je takový ňuňu. Protože ty by si taky chtěla být s velitelem v kontaktu. A on je takový, a on už je staroučkej, že jo. A on tam, on normálně, děcka, on plače do dneška. On o ní mluví a mu tečou slzy. A já, no dědo, jako fakt hezký to je. Ona by ho chtěla obtěšovat. Blbá. Fakt je to krásný příběh a jsem moc ráda, že jsme taky jednou za uherák jo, tady jo, teda, skončili hezky. Co jste si mysleli, co? Já jsem vás chtěla napínat s tou. No, to si nás ale napínala. Já jsem furt čekala, no tak teď tam nejdeme mrtvá, už to tady. A ještě je holka takhle šťastná, má dvě zdraví děti. Tak já vás ještě dorazím, tenhle díl bude prostě hrozný šlágr. No pojď. Ten vejde do dějin. My tady teda trošku umíráme vedrem, kdyby si toho někdo nevšiml. A jenom little bit. Hele, je to článek starý 5 dní. Je to článek starý 5 let. 5 let a já prostě ráda proházím archivy. Ale jinak archivy. Je to aktuální. Ale jinak je to aktuální, ano. Není to totiž tak dávno a... Kdy jsem já tady apelovala, ty jsi mi přizvukovala, ať neposíláte ty nahatý fotky těm frajerům. Je to tady. A frajeři těm frajerkám. Přiznávám, prosím vás. Že jsem to, pár fotek poslala. To se v životě nestalo. Přiznávám, jako takhle. Mohla bych lhát jako o čemkoliv, jo? Ale tohle se nikdy nestalo. Já se tak bojím, že bych skončila někde na internetu. Reddit. Jsem to nikdy neudělala. Ale... Lucius Bechyňus Nahus, Reddit. Ne, promiň. Prosím vás, vy co čekáte jako teď nějakou investigativu, tak to už se nekoná. Takže tohle je taky jako odlehčení. Jo? A tohle je teda moment, kdy přiznám se, jsem trošku zapochybovala nad tím, jestli vlastně jako dělám dobře, když se vás snažím ovlivnit ve smyslu, abyste neposílali nikomu nahý fotky. Vysvětlím. Píše o tom BBC. Vy, co to chcete v češtině, tak jsem to našla i na Novinkách. Příběh. Ve zkratce. Jo? Žena, která je známá jenom pod iniciálama, ty iniciály jsou DL, chodila s chlapcem, který se jmenuje Marques Jamal Jackson. Chodili spolu od roku 2016 do roku 2021 a ona v rámci toho vztahu mu poslala pár pepných fotek. Říká klasik, tu máš pipku prostě. Přišla fotka. A když se rozešli, tak on se rozhodl přesně to, co já tady říkám a předtím vás varuju, že se jí pomstí. Aha. Takže jí prostě jako řekl ve finále, jakože to bude chtít do konce života jako smazat z toho internetu, ale že se jí to nikdy nepovede. Takže prostě každý, kdo si jako vygooglí, tak najde prostě tyhle ty fotky, protože to dal na sociální sítě a dal to i na nějaký jako web prostě s porno obsahem. A
že jí teda přeje hodně štěstí v životě. No. Jako, že jí to tím dost stíží. No, a ona se nedala a zažalovala ho. Cítím many? Počkejte, ale to nepochopíte. Ona původně požadovala, poslouchejte pozorně, 100 milionů dolarů, to znamená přes 2,2 miliardy korun. Jakože odškodnění. Počkej, ale jako bavme se o tom zase na druhou stranu, že dáš do Google, představ si, že budeš v situaci, když dáš do Google Barbora Bechinková. Barbora Bechinková. Že jsme v registrovaném partnerství, jsme vám zapomněli říct. Jsme do toho. No ano, prostě... tak zadáme Barbora Bechinková. Ne, tak zadáme prostě Barbora Krčmová. Já se zblázním. A otevřeš ten internet, prostě dáš tam své jméno, ať už bude jakýkoliv v tu dobu. A tam ti vyjedou prostě tvoje nahý fotky. Hmm. Jako je to strašný. A samozřejmě, když se ti bude hledat třeba, když hledat práci. Víš? A headhunter si dělá do Google a vyjede mu tvoje pipka. To máš pipku. Prsa ještě dobrý pipka už se školší. Takže jako... Ale kdybych měla těch 100 milionů dolarů, tak no, nemusím chodit na pohovory. No moment. Ale dostalo se to k soudu a tam se rozhodli. Fajn, tak máme tady tenhle případ. V Americe hodně jedou precedence, takže tam je to trošku jiný než jako u nás, samozřejmě. Oni teda ta strana, která žalovala, to znamená ta slečna a její právníci, prostě řešili, hele, je tohleto prostě v podstatě nějaký jako zneužití sexuálního charakteru, do toho to je nějaký jako šikana, týrání. A ten soud řekl, tak jo, tak frér teda zaplatí 200 milionů dolarů. To znamená... Počkej, ona chtěla 4,5, no a soud řekl, ne, dá ti víc. A soud řekl, OK, pojďme z toho udělat precedens, protože tohle se prostě bude dít, jako v době, kdy můžete cokoliv kamkoliv nahrávat a děje se to a ty lidi se šikanujou navzájem na internetu. Fogo. Tak řekl, fajn, uděláme z toho exemplární potrestání. Takže mu přidal ještě další miliardu dolarů k zaplacení. Přátelé, ten chlap má zaplatit celkem 1,2 miliardy dolarů. To znamená téměř 27 fucking miliard korun. A hypotéku bude brát kde na to, nebo úvěr? Kde to Marquez vezme? Počkej, jako... Oni samozřejmě řešej, že nikdy nezaplatí tu částku celou. To je nonsens. Jako nikdo prostě, i kdyby vám hrozili čímkoliv, tak nedáte dohromady 27 miliard korun. Předpokládám, že takovýhle chudák, co má zapotřebí dělat takovýhle věci, asi nebude úplně jako lumen. No ale do konce života bude jako splácet. Bavme se o tom, že konečně má tohle, jo, jako ta BBC vytáhla nějaký případ, který je ještě jako starší, snad z 2018, tam ta částka nebyla taková. Tady jde o to, že prostě ty lidi od teďka budou vědět, že když něco takového udělají, že se jim to může stát, a to je přece strašně dobře. To se každý myslí, že se na tom internetu může dělat, co chce a je nenapadnutelné a tohle je hrozně důležitý. A vůbec tady nějaký vyhrožování, to prostě... Tak to je pecka, ale. Takže za mě, jako takhle. Marquez. Chviličku jsem jako přemýšlela, jestli nějaký musím mu ex ještě pěknu nějakou fotku. Jakože, kdo by byl třeba schopný to někam hodit, abych ho mohla jako zažalovat. Jakože, je, promiň, jsem se omylem utla a poslala tu tě pivku a Fred by to někam hodil a já bych ho pak žal, ale pak jsem si řekla, že asi žádný z nich, ne, takhle nevím, jestli to někam hodil, ale žádný z nich by neměl ty peníze, takže... Jsem to zase zavrhla, ale chci říct, to je samozřejmě humor. Jako nedělejte to, ale za mě je strašně dobře, že se tohle stalo. A že konečně někdo dostal přes prsty. To je... Jako jasně, je to Amerika, takže u nás by to možná fungovalo trošku jinak minimálně se, ale má ten právní systém jako o co opřít, máte se k čemu jako podívat, děje se to v tom světě a dít se to bohužel bude. Ještě by bylo fajn, kdyby se takhle tvrdě trestala jako kyberšikana, jako že se lidi navzájem někde natáčejí a pak to zveřejňují a fotí a tak. No, tak to je taky úplně, strašlivá věc. To je věc. Největší dno den. Jestli vás můžeme prostě nedělejte to. Ne, jako
to je něco tak strašně, když za mě je jako nejhorší, když ti někdo začne, já vždycky říkám, jak říkáme, spí si s kým chceš, choď si s kým chceš. A jako za mě úplně jako dno, když jako někdo bude někoho stíhat, někoho známýho, kdo je známý obličej nebo nějaká osobnost a budete je jako fotit a pak to jako někam posílat a pomlouvat je, to je jako za mě, to je odporný, je to odporný. Tak. A ničíte tím lidem životy. A vždycky, moje maminka mi vždycky říkala, chovej se k lidem tak, jak chceš, aby se chovali oni k tobě. A jak vám by se líbilo, kdyby vás někdo fotil s milencem na kávě? No, nelíbilo. Ani vašemu starému by se to nelíbilo. Tak to nedělejte, tak. Ne, fakt ne. Takže tímto můžeme ukončit, to bylo hezký poslání. Vidíme se na besedách, připomínáme, kupujte lístky. My tam budeme, doufáme, že vy taky. Mějte se nám krásně, já jsem spocená, jako kuň, tady není kyslík, takže už to pojďme ukončit, to trápení, nebo omdlíme. Ano.